Dobrý večer. Dlouho jsme s Michaelem, který je za kamerou, teďka hello. Hello. Neudělali žádný adventure video, protože říjen byl velice suchý, tak jsem skrejpoval dohromady všechny možné resources z ostatních výletů, na kterých jsem byl s Bobem a spol, to znamená SIAF a dny na to. A co mě štvalo nejvíc je, během velkého zlýho hepčíku s určitě nespecifikovaným místem původu jsme trpěli a nemohli jsme chodit na koncerty, všechno se rušilo, nemohli jsme zkoušet s kapelama. A teď, když se to uvolnilo, tak jsme si naplánovali první raid na Heilung, což samozřejmě Michael byl, všechno mi to převyprávěl, aby mě vytočil. A já zrovna na ten první koncert, na který jsem valil, jsem musel být nemocnej. Což mě vytočilo hrozně. Nyní po dvou týdnech valíme na Powerwolfy, který mají dvoje předskokany. Bude tam Dragon Force, který jsem strašně dlouho neviděl, což je naprosto blaží. A budou tam, ty jsi to říkal, Michael, kapela, co neznám. Jsou tam Warkings, který strašně často hrajou třeba s Melissou Bonny a podobnýma zpěvačkama. Aha. Takže to bude takový, jako je to power metalový, ale zároveň je to trošku do death metalu. Hodně melodický, na mě je to hodně melodický. Je to vše metal. Je to vše metal. Vše metal. Tak já jsem šel na svoje, já jdu na svoje katolický vlkodlaky, já jsem naprosto spokojený. Dragon Force je masivní bonus, doufám, že budou hrát třeba ty nový Strangers. A určitě zahrajou Through Fire and Flames, protože to je tak vojetý, že to nemůžou vynechat. Kordy jsou předskokání a mají omezený čas. Čas koncertu 18.40 až 11 večer. Takže jsme koupil dva monstry, který si tam samozřejmě vzít nemůžeme, takže to musíme dlábnout ještě předtím, nebo jedeme na zpáteční cestu, abych neusnul za volantem. A yeah! Zatracen se to těším. Michael, pověz nám taky něco, ať vidějí ten tvůj ksicht. Ne. Takže, jelikož Tomáš se vlastně ke mně přichlažil jako největší píště. Cože? Já to řek? Já ty lístky už mám dobrý na 4 roky, I think. Vlastně od hepšíku máme od roku 2018. No my jsme se to vlastně organizovali strašně dlouho, ten koncert, a furt nám ho posouvali, že jo? Rok od roku, no. No protože tohle je Wolfsnachte, že jo? No. Ta jejich myše, jakoby noční. Je to Wolfsnachte, ne? Jo. Je to 3 roky posouvaný. To je strašný. A teď už na to valíme. Nevím přesně, jak z toho chtěme tenhle ten jako adventure vlog udělat, protože to GoPro nás určitě nenechají vzít, nebo nechají nás ho vzít. Asi ne, to, spíš ne. Tak Michael vezme mobil, bude čítovat, tak si prostě budeme se dělat srandu takhle z cesty. Je tma, pravděpodobně můj ksicht nevidíte a to je dobře, protože dneska se to nevyspalo dobře. Mám za sebou 11 hodin streamingu, který byl naprosto úžasný. Ten stream, který jsme měli, jak tu streamovací sobotu, to SSIčko, který jsem hořil, dopadlo naprosto skvěle, začali jsme opravdu v půl čtvrtý a končilo se ve 2:45 ráno. Beautiful. A ještě jsem byl schopný jako se jít jako umejt potom a pak jsem upadnul do 11 dopoledne. Což je málo, co se týče spánku, ale hej, je to jedno. Powerwolf, Osakte, co nás napadne, budeme pojet do Belgicku, že jo, Michael? Jo, přesně tak a já mám úplně na hovnu náladu kvůli tomu, že momentálně, když se to natáčí, tak je svatý Martin, už od pátku. Mm-hmm. Takže pro a tohle mě, je profesionální kuchař, co se jako asi děje? Pro kuchaře to byl pain. Takže právě se jdu zkusit na koncertu tady ožrat, užít si nějakou hudbu. On může, no, já jsem ten, kdo řídí, že zase dobrovolně, že jo? A plev řídí. Ale hezký autem. Kamera jede. Tak já udělám to promo, jo. Tak jo, kupte si moje naše. Ne, počkej. To je velký promo. To taky, ale uděláme si takové malé promo na Železnou kuchyni, protože máme za sebou takovou zkušební dobu, jak by mohl zaměstnavatel říkat. Venku jsou 3 epizody. Premiérové, Falklandské kuře, po něm následující Heretic Burger, kurva. A jako třetí, který se k vám možná nedostal, protože cenzura YouTube i na vařící video, je Metro Šašlík, there is only Metro, nothing else. A tak samozřejmě s Michaelem už máme bez spoilerů vymyšleno, co bude další žrádlo. Možná mi to ulítlo někdy při streamu, ale to nenajdete tak rychle, než to stíhneme natočit. A budeme tvořit dále. Čili samozřejmě jsou stále vyrtány další návrhy a Michaela napadlo, jako, že k tomu ještě něco poví, tak pofitej. Momentálně náš pozemek, kde natáčíme, prochází menší úpravou. Budeme tam mít
italskou kamennou pec. No jo, ty vole, to jsme zapomněli říct. Budeme tam mít udírnu, celý to bude zastřešený, takže naše grilovací obzory se můžou zjít úplně do jiné dimenze. Proto, jestli vás něco napadá, co dělat dál, si využijí tady toho, tady těch prostředků. Klidně to pište do komentů. A Michael, teda, když už to teda nakousnu, co to znamená ten italský grill? Co to, čím je to vybavený, ten zastřešený italský grill? Je to přímo jako klasicky, to, co tam vlastně je, ten rošt, tak ten bude zastřešený jenom železnou vlastně oponou, když to řeknu to jenom přístřešený. Železnou oponou, výborně, tak, Michael. Přesně tak. Komet? Jinak tam bude cihlová, klasická, cihla nebo kamená, záleží ještě co kasošenem. Pec na 350 až 400 stupňů na dřevo. Což nám umožňuje pít pizzu, domácí chleba a podobné kraviny, které můžeme dále vymýšlet. Protože to je asi jasný, protože já jsem člověk, který pizzu nikdy neje, to vždycky, když mu člověk dá oku, tak jsem řekl, tyhle to mě nebaví, takže Michael bude mít za oku udělat pizzu, která mě bude chutnat. Máš tu masivní lopatu na to? A vybavení se ještě musím postupně dosehnat a prostě budeme improvizovat, jako to děláme vždycky, protože na té improvizaci to je. A takhle ten šlápnu na pláž, že nebude skoro slyšet, do Dík, teď tě musím vycenzurovat, debile! A... Polák, no, v kamionu, co po mně chceš? Ano, Polák v kamionu, tak chcete. Pověz nám něco ještě k naši nápadu. Já jsem vyložený zvedaj, protože burgery jsem nežral, šašlik jsem měl poprvý, tak tím pádem sázím technicky vzato na jistotu, že ta pizza bude dobrá. Jako těsto, s tím jsme si už hráli, že jo? Ale sos a přísady nechám na tobě. Čili bude muset proto na samozřejmě vymyslet nějakou shitposterskou jmenovku pro tu pizzu. Ale jinak, já se tomu nebráním, ale zatím všechno, co jsi dělal, mi ohromně chutnalo a to jsme ani na videu netočili všechno, co jsem jako od tebe ještě žral, takže máme možnosti další, že jo? Nebudu spojovat co? Ale některé věci jsou i zabalené v alobalu. A proto třeba můžeme udělat Salieriho pizzu. A nebo? To je jako Salieriho pizzu, že uděláš regulární pizzu a já předtím někoho odstřelím, jo? Ano, a budeme to pít vínko, ale to máš jenom pět, že já se ožeru a to máš zase bude řídit, takže ideální. Pepeho pizza. Pepe, čeká na jaké tvoje speciality. Je to ten nejlepší kuchař. A Molčík byl skvělej, co si budem. A to asi všechno, co? To je momentálně všechno. Jdeme na koncerty, kurva. Konem. Ale kdybych neviděl, že je listopad, tak bych řekl, že je prosinec, ty vole. Viditelnost 20 metrů. Teplota 4 stupně, Michalovi se klepou ruce, ale GoPro to stabilizuje. Tohle je prý Prahy, vypadá to jako Detroit teďka. Vypadá to teď trošku jak na Ukrajině. Ne. Hele, električký golf. Ne, chudaj se. Slej. Tak to my asi jdem do prdele a Michael převezme natáčení mobilu, protože s tímhle se tam neprodlačíme. Tohle fakt ne. A žádné nelegální zápěry nemáš povoleno pořízovat. Nemám.
Já jsem se dal ten předklonit, aby byl trošku vidět. Takže Michael, shrneme si to, máme to za sebou. Od 6 hodin do 11 večer, tak jak bylo psáno a dáno a přikázáno. Takže za prvé, Workings, mnou objevená kapela. Čili jsem je slyšel, nechci tvrdit poprvé, protože Michael mi kdysi od nich něco posílal, líbilo se mi to, ale člověk zapomene, protože na tom nepřemýšlí. Asi to začnu sbírat, tematicky se mi to páčí. Sami řekli, že to je poprvé, co jsou v České republice, což je super. Byli přivítány i vyvedený správně. Je to melodický metal, což samozřejmě to furt může. A že doplněný úžasnýma growlama od Melissy Bonny. Což bylo překvapení. Já jsem jí nepoznal na první pohled, špatný make-up. Ale je to tak. Jinak Michael, ty o nich víš trošičku víc, takže potom mě to pověc. Protože já jsem tady doslova jako úplně mimo. No, takže ne, že bych jako přímo nějak extra poslouchal. Ale je to vlastně historicky zaměřená, nebo historicky spíš bájově zaměřená a melodic metalová kapela prostě do období středověku a různých středověků. Antiky, antiky. Měli jsme tam Řím, Spartaka, že jo? Řím a měli jsme tam Řecko-Řím, no. Řecko-Řím. A mělo tam i něco Viking, jako ze severu ze severské mytologie. Z Krusát, to se dneska nekonalo teda. A jinak třeba písničky z těch jako vikingské mytologie je právě písnička z Melissy Bonny, myslím, že se jmenuje Odin's Sons. Je to je možná jedna z těch věcí, co jsem právě asi kdysi v minulosti před mnoha jako mnoha lety posílal. A samozřejmě, jelikož jsme byli v Tip Sport Aréně na Spartě, tak si neodpustili prostě hrát Spartu. OK. No a takže, hej, začnu to poslouchat, páčilo se mi to, prozkoumám, co tam všechno mají a jako druhý předskokání Powerwolfu byly, no, Dragon Force, a to už je srdcovka, všichni znají Through Fire and Flames, kterým to zavírali, už to o nich funguje jako ta písnička, protože je to nejznámější. Nerdili tam, že ptali se, kdo hrál Guitar Hero, kdo hrál Skyrim a prostě, jo, je to kapela gamenu, že jo. Já jsem třeba sledoval během velkého zlýho jebčíku Hermana Lee, když streamoval, já to opakuju po 50. let, zopakuju to zase. Takže vím, že to je jako gamer, nebo dělal freestyle vytvoření songu, takže bylo super ho vidět. Herman i Sam měli skvělý neonový brejle, všechno to bylo situovaný do retrofuturismu, takže prostě neonový města na pozadí. Dva herní automaty, kde byly old school staré hry, viděl jsem Golden Axe, viděl jsem Turrican, viděl jsem Coast to Coast, starý Grand Prix. Prostě Demon Soulsy. Pozor, to bylo na hlavních hodinách, já myslím ty výherní automaty, ty automaty, co tam byly. A vzadu pouštěli scény z cutscén a gameplaynu a tam byl Total War Warhammer, samozřejmě Skyrim, Dragon Age, ten původní trailer od studia Blur. Byl tam Elder Scrolls Online, Skyrim samozřejmě. Demon's Souls. Byl tam Bannerlord, jestli jsi ho poznal. Bylo tam oblíhání hradu Bloodlordu s mašinami, jedný známý. Ne Demon's Souls, byl tam Dark Souls, Dark Souls. Souls. Farám zbroj si poznal, ne? No prostě nerdy jak mají být, trošku speed metalu dali, trošku klasickýho hair metalu. A moshpit. A byl moshpit a Michaelovi roztrhali krk, protože tam byli frajeři s bodákovýma náramkama. Krása. Jo, říkám, jako death metalista prostě miluji mošpity a podobné kraviny, ale bohužel tady se nedržuje pravidla tak, jaký jsou, že se ostatní náramky tady nenosí se tam zbyteční plasty a rozhodně nenosí pití do mošpitu. Velký špatný. A tohle všechno tam bylo. A samozřejmě lidi si nepomáhali, jo, schazovali se. Nebyli sběrači mrtvol. Přesně tak. Takže já jsem dopadl, že jsem dostal obrovskou mrdu do hrudníku. To je ještě v pohodě, ale vostnáčema ani už ne. A můj krk dopad, takže po chvilce jsem zjistil, že mi něco teče z krku a radši jsem šel do prdele. Tak zase šel si na Powerwolfy, musel si počítat s tím, že tady někdo bude pít krev, jako víš co. Takže k tomu asi přijde Dragon Force, naprosto boží. Slabá půl hodinka, jasně byl to předskokán. Dragon Force jako předskokán, strašně vtipný. A pak přejdeme na hlavní event. Wolfs Nacht. On to Attila vyslovuje východoněmecký přízvuk, já říkám Wolfs Nacht. A on říká Nacht. Prostě východy Němčov. Oboj, řekněme, že to byl spirituální zážitek. Bylo to, jak kdybyste byli přenesený na, jak dlouho hráli, 2 hodiny? Přes dvě hodiny. Do něco jako Diablo 2 a Castlevanie. Co musím ohromně pochválit, jsou dvě věci. Za prvý, nazvučení bylo rozumět slovům.
Vždycky, když něco zvučí Prago koncert, tak si říkám, ty vole, no, tak to uslyším jenom velký rambajs. Ne, nebolí mě hlava, záda jsem si srovnal o sedačku tady, takže mi nebolí ani záda, ani nohy. Naprosto super zážitek, i když jsme prostě šli úplně dopředu na, na stáčku před mošák. Attila na sobě máknul, má daleko pevnější figuru, takže zhubnul, když byl, že jo, během těch posledních dvou let docela nafouklej. Lítal tam, byl ohromně energetický, nadšený, vyloženě bylo vidět, jak si to užívá. Byl, no Michael, když to viděl, že jo, tak to měl obrovský nadšení a celý kapely. Dokonce tam jako i u spousty členů jako ukápla slzečka, protože nás tam fakt bylo 15 000 kusů a... 15 000 kusů čerstvýho masa. Přesně tak. Cože, nějaký fanoušci tam byli, žádno to bylo. Jo, potkali jsme 4 lidi, co poznali Tark, jednou jsem už znal z dřívejška, z grilovačky a z autosrazu. A další dva borci nás poznali, teda mě, Michaela ještě znáte málo, ale to se opraví, soused. Ne, tak přestaň být kuchařem, ale to. Yeah. Tak jsme potřásli prackama, užili jsme si to, bylo mímování a fakt melodicky super. Nebylo Killers with the Cross, to jsem chtěl, ale byly všechny ostatní ty klasické věci, co u Power Wolfu čekáte. Takže bylo to super. A bylo to opravdu vedený jako metalová mše a to je super. Jakož to člověk, co hraje reálný mše, jako Jana Jakuba Rybu a tak, tak jsem si samozřejmě ožil tuhle tu okultistickou část věci. A opravdu ten crowd control, Dragon Force měli super crowd control, jo, crowd control byl dobrý i u Workingu, ale prostě u Powerwolfu ten crowd control, kdy bylo standardizované skandování, dělení na skupiny, vyhlasování, společné zpívání. To je důvod, proč na ty živáky chodíte, že si to jinak můžete pouštět na platce. Takže to bylo naprosto super. Že jaký postřehy, Michaele, než já vymyslím další věci, o čem budu povídat? A kdybyste se dívali, že už jak já nebo Torfult mluvíme dosti... Inomine veritas! Já ještě mám energii, ty. Já už tolik ne, protože jsem si vyřel trošku hlasivky. Po dlouhé době na koncertu, kde jsem si mohl zaspívat a nejenom tam mluvit nějaký a norský, germánský a podobné věci. On mi to ještě furt vrací, že jsem ten Heilung byl nemocný. Můj to bude vracet, dokud tady nebudu poznova, viď? Ano, a budu tady doufám brzo. To já nevím, každopádně Powerwolfíci oznámili, že budou v červnu v Plzni, takže máme možnost replaye. Nevím, jestli to bude zrovna Volsnacht nebo něco jiného, to úplně neřekli konkrétně. Jo, Workings oznámili, že se budou příští rok vracet, po druhý v České republiky budou, doporučuji, mrkněte na to, je to fakt zajímavý. No a Dragon Force, když řeknou, já přijdu, to je jasný, že jo. Takže co letě? Já nevím, Michael, já jsem si to hodně užila. Parkování jsme našli hnedka, ale glitchující parkovací mašina. Vezmu lístek, naskenuju, přiložím kartu, zaplatím, můžete jet. Po 10 minutách, protože fronta jako kráva, dojedu k závoře, přiložím lístek, 100 nezaplatil. To odečle to 3 kila. 100 nezaplatil. To otočím smrtícím pohledem na strýčka, který se dělal závoru, který byl, koukal mi přes rameno, když jsem to platil, říkal, to zvedni, to zvednu. Takže i tohle se vám v Praze může stát, nefungující parkovací automaty. Arnors. A samozřejmě náš velice neorganizovaný DAF, hordy lidí, který tam přes celou ale to je všude. Seřvalo, že ta ryba je čerstvá, že není čerstvá. Ty počkej na grilovačku, Michaele. Ta bude tak čerstvě nečerstvá, že ti upadnou koule z toho. Samozřejmě, možná si lidi, co neznají český metalový lidi, říkají, že jsme organizovaná militantní skupina, protože každou chvíli se tam tyhle ty pro neznalce vojenský pokřiky opakovali, takže bylo rubí hovno, začíná noc drž hubu a samozřejmě čerstvá, nečerstvá. To vypadá, jak když tam fakt pochoduje nějaká banda retardů, je to naprosto v pořádku, je to naprosto úžasné. Takže tak, tohle byla zatraceně dobrá neděle. Já už fakt nevím, čo bych tomu povídal. Na vaření si počkáte, Michaele, řekni něco vtipného. A něco, abych tě nemusel cenzurovat. Jděte do prdele a dobrou noc. Ne, debil. A dobrou noc. Dobře, jo, tak možná noc není. Drž hubu. Drž hubu.